Dne 16.6. se v zaplněné betlémské kapli na Starém městě pražském konal již 13. ročník celostátní soutěže Česká dopravní stavba, technologie, inovace roku. Dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, kolegové novináři, já vám přeji vlídný podvečer a mám to potěšení opět vás přivítat tady v betlémské kapli aule ČVUT, jejíž důstojnost tradičně umocňuje výjimečnost dnešního setkání. Dnes budou tedy již po 13. vyhlášeny nejlepší české dopravní stavby, technologie, inovace. Cílem soutěže je účinná profesionální prezentace oborů českého dopravního stavitelství a inženýrských profesí nejen laické a odborné veřejnosti, ale také české a evropské politické reprezentaci. Hlavním vrcholem gala večera bylo předání ocenění Česká dopravní stavba, technologie a inovace představitelům nejúspěšnějších firem. Mezi něj již tradičně patří firmy spojené svojí činností s Pardubickým krajem. Za rok 2015 získaly ocenění 4 stavby, významné pro dopravu v celém Pardubickém kraji. Cenu poroty obdrží také modernizace silnice 3/34026 Chrudim, železniční přejezd napojení na 1/37, na pódium zvu pana Antonína Jelůvku, náměstka pro podnikovou strategii a řízení za přihlašovatele společnost správy a údržby silnic Pardubice. Cenu ředitelství silnic a dálnic České republiky získala společnost Skanska za stavbu R35 MUK Opatovice, dostavba estakády. Pro cenu přijde František Groulík, projektový manažer ze společnosti Skanska, divize silniční stavitelství, která byla lídrem sdružení, společně s Richardem Rakoušem, který byl vedoucím projektu za společnost Metrostav. Mimo úrovňově překonává Opatovický plavební kanál silnici 1/37 mezi Hradcem Králové a Pardubicemi a okružní křižovatku, která umožňuje propojení obou kapacitních směrově dělených 4pruhových komunikací a umožňuje napojení i komunikací nižšího dopravního významu. Jde o technicky významné dílo, jehož dopravní význam nastane po výstavbě a zprovoznění následných úseků směrem na Moravu. Začneme cenou časopisu Sky Paper, kterou předá pan Petr Bayer a předá ji panu Pavlu Hrdinovi, řediteli divize mostů ze společnosti Chládek a Tintěra Pardubice. Za stavbu modernizace silnice 2/325 Kojice hranice kraje, včetně mostu evidenční číslo 322/ James Bond. Ten most má číslo opravdu 322007. A výrok poroty, jedná se o modernizaci úseku komunikace 2/322 od začátku hranic Pardubického kraje po křižovatku s 3/3224 směr na Vinařice. Součástí realizace byl mostní objekt převádějící komunikaci přes železniční dvoukolejnou trať koridoru Praha Česká Třebová. Blahopřejeme. Cenu časopisu Development News získala společnost Skanska za stavbu modernizace trati Hradec Králové Pardubice Chrudim, první stavba, z dvoukolejení úseku Stéblová Opatovice nad Labem. Pro cenu si přijde inženýr Milan Svatoň, zástupce ředitele stavby za společnost Skanska. Porota říká, modernizací železniční tratě mezi Pardubicemi a Hradcem Králové a umožnění míjení protijedoucích vlaků v úseku Stéblová Opatovice nad Labem bylo dosaženo zlepšení podmínek pro organizaci osobní dopravy, zvýšení bezpečnosti drážního a silničního provozu, bylo zlepšeno zabezpečovací zařízení přejezdu, dosaženo vyšší rychlosti a s tím zkrácení jízdní doby. Celým slavnostním večerem provázel známý moderátor a ekonomický redaktor České televize Přemysl Čech. Výsledky soutěže se těší přízně řady mediálních partnerů, které vyhlas vítězů a přínosy prezentovaných staveb a technologií tlumočí odborné i široké veřejnosti.
Gratulujeme všem oceněným stavbám v Pardubickém kraji k zisku prestižních ocenění.